Dobrý, tak na ucho dodejte. Tak, dobrý den. Pán tady skolopoval, nejspíš dechá. Nedechá. Volám z Kolína, z školy. Na Herve. No, jsme v třetím patře. Nová budova. Pán nejspíš skoloval, dechá nebo nedechá? Nedechá. Nereaguje, mrtvé prakticky. Dobrá. Jeden už umí tlačí, dávám srdční masáž. Městí bude viditelné, já tam jako tělocvičně. A dobrý, dorazil. Odstraňte oděv z hrudníku pacienta. Otevřete balení s elektrodami a nalepte je na holou kůži. Přilepte elektrody podle obrázku. Otevřete balení s elektrodami a nalepte je na holou kůži. Přilepte elektrody podle obrázku. Otevřete balení s elektrodami a nalepte je na holou kůži. Přilepte elektrody podle obrázku. Otevřete balení s elektrodami a nalepte je na holou kůži. Přilepte elektrody podle obrázku. Pevně přitiskněte elektrody na kůži. Nedotýkejte se pacienta. Analyzuj srdeční rytmus. Nedotýkejte se pacienta. Analyzuj srdeční rytmus. Výboj doporučen. Nedotýkejte se pacienta. Nikdo se nedotýká. Stiskněte blikající tlačítko pro podání výboje. Výboj byl podán. Zahajte resuscitaci. Super, dobrý, záchranka přijde.